Způsoby, jak ochránit před povodní Želetice na straně jedné a ulice Jarošovu a Dolní Rybářskou na straně druhé, hledá vedení litoměřické radnice. Zadalo proto vypracování studie proveditelnosti, která by měla nastínit možnosti budoucí ochrany. Na posledním jednání zastupitelstva zaznělo obecné zhodnocení situace v okolí Litoměřic při červnové povodni. Přestože se na mnoha místech, kde jsou protipovodňová opatření vybudována, jako například v Bohušovicích, ukázala jejich vysoká účelnost, představitelé Litoměřic jsou v takovém řešení zdrženlivější. Město se nachází na soutoku dvou velkých toků, Labe a Ohře, a situaci zde tedy ovlivňuje jak Vltavská kaskáda, tak Nechranická přehrada. Jako rozlivová oblast by vybudování velké protipovodňové mobilní stěny město nejspíš zapříčinilo katastrofu níž po proudu Labe. My jsme se tedy rozhodli, že si necháme navrhnout od odborné firmy a od Povodí Labe návrh, který by zahrnoval právě ty oblasti, které byly pod vodou, to znamená v Litoměřicích ulice, které leží dole u řeky Labe, oblast Želetic, no a potažmo i obec Mlékojedy. V rámci všech možností, které existují, budeme žádat o dotace na tato opatření. Samozřejmě, že se celá realizace bude odvíjet jednak od technického provedení, od technických možností. A tady je potřeba si uvědomit, že Litoměřicko je velkou rozlivovou oblastí. A za druhé se bude odvíjet celá tato záležitost od finančních možností, ale věříme, že tam, kde to možné bude, se podaří na to opatření zrealizovat. Jako řešení se nabízejí například levné sypané hráze na straně Želetic a Mlékojed. Železniční násep by zase město mohlo využít při ochraně Dolní Rybářské a Jarošovy ulice. Zde však bude nutná i renovace kanalizačního systému. A jednání s Českými dráhami, které se obávají rizika deformace kolejí, budou podle starosty obtížná. Studii proveditelnosti chtějí mít radní města na stole do konce roku. Zpracovává i firma, která stojí za protipovodňovou ochranou Bohušovic nad Ohří, která letos v červnu úspěšně prošla zatěžkávací zkouškou. Prozatímní zadání návrhu na zbudování protipovodňových opatření vejde město na částku mezi 100 až 200 tisíci korunami. Teď momentálně jsme ve fázi, kdy čekáme návrh na opatření, aby byla tam, kde to je skutečně účelné.